Po pouhých 2 týdnech provozu zemřel na Novém Žďárském obchvatu pod koly auta cyklista. Nehoda se stala na křižovatce s jámami. Právě jamští v minulosti hovořili o tom, že křižovatka je nebezpečná. V pondělí 23. listopadu se propojka z Brněnské na Nové Město otevřela pro auta. Minulý čtvrtek 10. prosince kolem 3. odpoledne se tu stala smrtelná dopravní nehoda. 46-letý řidič Renaultu Megane srazil 77-letého cyklistu. Vozidlo jelo od kruhového objezdu na ulici Brněnská směrem na Nové Město a cyklista jel směrem ze Žďáru na Chatovou obraz Grejdy. Cyklista utrpěl těžká zranění, kterým na místě podlehl. Příčiny nehody policie stále šetří. Čeká se i na posudek znalce v oboru dopravních nehod. Není to jednoduchá nehoda a není jednoznačná. Takže dneska opravdu vám nikdo neřekne, kdo zavinil nehodu. O nebezpečné křižovatce mluvili třeba jamští už v květnu, když zjistili, že tam nebude kruhový objezd. Bojí se stejného šikmého křížení jako u blízkého železničního přejezdu. Řidiči z větších dopravních vozidel museli najíždět kolmo, vlastně by jakoby na levou stranu vozovky, aby viděli do té komunikace. Své námitky adresovali ředitelství silnic a dálnic, ale bez úspěchu. Nehoda nepříjemně překvapila i Žďárské, s reakcí ale čekají na výsledky šetření. Budeme nějakým způsobem připomínkovat, bavit se z ŘSD o tom, jakým způsobem případně upravovat tu situaci na těch křižovatkách. Podle ŘSD jsou nehody na nových úsecích časté. Lidé si prostě na změny musí zvyknout. Podle Marie Tesařové jsou 2 týdny i přes tragickou nehodu krátká doba na to, aby se dalo posoudit, zda je některý úsek silnice nebezpečný či nikoli. Zároveň se ŘSD hájí tím, že křižovatka je podle norem. K projektu se vyjadřovala policie i další úřady. Dopravní policisté se pak bojí hlavně překračování rychlosti. Ta křižovatka se stavěla na rychlost 90 km/h. Ta se nestavěla jak na dálnici na 130. Osadili jsme tam snížení rychlosti na 70, ale uvidíme, my určitě se budeme tomuto úseku věnovat a budeme tam ve zvýšené míře kontrolovat dodržování této rychlosti. Nové vedení Žďáru přišlo už k hotovému projektu. Podle starosty prosadili aspoň položení chrániček. Ty by v budoucnu mohly usnadnit třeba instalaci osvětlení.